je na čočky spojené a čočky rozpělané. Čočky spojené mají tu vlastnost, že soustava paprsku, které prochází rovnoběžně s optickou osou, se lámou do obrazového ohniska a do tohoto ohniska jsou spojeny. Ty spojené čočky tvoří objektivy a používají se mimo jiné v různých optických soustavách, například v fotoaparátech nebo taky třeba v kamerách. To zase bylo včera nějaké holario nebo co, prosím vás? Jste nějací strašně rozjíždění a rozdívení. Máme špátek. Get the best of both worlds. Já jsem taky zmatený. Dobrý den. Děkuji, posaďte. Pane profesore, ještě tak máme takovou prosbu. Přesně zjistili, že za týden máme maturitní ples a ještě nemáme natočené žádné video. Jestli bychom mohli teďka hodně... Pořád to někdy jindy, zkoušení interpretovat backstage. Znásilňovat. Jak je znásilňovat? Co to znamená? Tady se s tím dáme trošičku práci. To uvažujeme přitom. Můžeme, máme připraveno. Vidíme. Patricie, jaký básnický prostředek si nalezla a čemu slouží konkrétně? No tak já si myslím, že ten akustik je přímo do nebe volající. K ozvláštnění celé textu. A co s tím? Nikdo nerozumí Patricie. Co normální, obyčejného. A není to metafora? Dál. Zlaté to děvče. Určitě v pořádku. Máme metaforu, zapisy. Tak to má vážně vypadat. A nemám čím psát. Get the best of both worlds. Stoupej, ježišmarja! Pane profesore, já jsem se chtěl zeptat jenom, jestli bychom si s vámi mohli natočit video na stužkovách. Zblázně, neděkej se mě, když žádný nějaká video nebo co. No nebo víš co, dneska máme orientaci, tak pojď, já si trošku promrskám, dáme Evropu, tak se ukaž. Tak je třeba, to bude taková záludná otázka trošku. Kypr. To je jednoduchý, ne? To je přece něco úplně jinýho. A jo? Ty kréto, stejně nic nebude. Get the best of both worlds. Dobrý den, posaďte se. Prostě máme trošku spojené s můžu, mohli jsme s vámi něco natočit v kabině. Jestli by to šlo. V tomhle bordelu. My trošku uklidníme. Hruza. Get the best of both worlds. Vod si venkuje pěkně, takže jdeme ven. Takže, co nám chybí?
1500, takže dneska to je akorát. Dáme 1500. To, pane profesore, myslíte jako vážně, že tady v tom budeme běhat? Nekecej, vemte si hrablu, odmyjte si první dráhu a můžete se připravit. Tak nemůžu. Hej borci, holky jsou v gymu, tak natočíme jako scénku, ne? Okay, super. No. Jaké je naše heslo, děvčata? Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Jo! Get the best of both worlds. Moment! Dobrý den, paní profesorko, nás teď tak trochu tlačí čas. Čas. No, teď jsem o tom zrovna četla takovou zajímavou publikaci, takový pěkný filozofický problém. Pojďte, já vám to tady... Paní profesor, potřebujeme pomoc, pojďte sem rychle. Ještě, že já tady něco mám. Důvody, kapky vždycky máš. Get the best of both worlds. Tak si ukážeme nějaké pokusy. Já vám nevím, co dělat, tak to můžu natočit. Tak se běžte poslední. Vodík se může slučovat například s kyslíkem. Tak ty si tady hraješ s mobilem. Když jsem tě varovala kolikrát. Ne! Dobrý den, zlatička. Dobrý den, říkám. Vy jste úplně bez energie, co se děje? My jsme to video nestihli natočit. Cože, vy to nemáte. Vy to kluci máte dělat. No a co, nic si z toho nedělejte, víte co? Vám říkám, každý rok je to dlouhý a všechny jsme ho plně záda. Tak si tam prostě nahážete nějaký fotky a bude to. Tak tady máte! Raketou na Mars poletíme zas, ty a já. Raketou jen já a ty, a to touhletou jen pro nás. Raketou na Mars poletíme zas, no tak pěkný počasí, to se víte mít doufej, že vesmír neznámý uvidí, kdo jsme my, já a ty. Raketou na Mars poletíme zas. Takže 15 korun. A podívej se. Čekám. Řekni teď. Ne, nic neříkej, ale... Počkejte, odtud se. Jeden. Ani co se stalo? Ještě já tady něco mám, ale nemůžu to vydělat, ježišmarja, to já musím jít znovu. Pojď. Robin. Tak.